Prosím tě, co ty víš o chlapech? Za celý život si měla jenom jednoho. Proč si myslíš, že se tak rádi prohání po golfovém hřišti, no? Mají tam 18 dírek. Tomu nemůžou odolat. Zdeněk se za pár týdnů vrátí. Uvidíte. Jo. Měli jsme koupit novou postel. To víš, ta stará už to nevydržela. Tak ti taky najdeme černocha. Ale já nepotřebuju chlapa z bazaru. No tak ne. Ale skončíš vedle, v klubu. Máš nejvyšší čas přesedlat na jinýho hřebce. Určitě by se ti líbila. Jak vypadá? Bývalá modelka. Bývalá? Jak dlouho bývalá? Usanec, co? Chodil jsem i do kurzu pletení. Naučil jsem se jezdit na koni, osvojuju si základy maďarštiny, hraju závodně domino. No, to se může vždycky hodit. To je moc, ne? Proč? Abych to klidně nosila i obráceně. No jo. Sundejte košily. Co vy, Heleno, nechcete to taky zkusit? Posteli jsem nikdy žádnou nápovědu nepotřebovala, na rozdíl od někoho. U každé máš v žilách krev. To pro začíná být zajímavý, ne? Je vtipná, provokativní a záhlasný temperament.